Jsme v Dolních Dunajovicích a se starostou si budeme povídat o roce 2021 a následujícím roce 2022. Pane starosto, jaký byl rok 2021 v Dolních Dunajovicích? Rok byl, můžeme říct, celkem úspěšný, protože, nebo takto, úspěšný, co se týče práce, ale takový smutný, protože jsme pořád ještě byli tak, jak jsme ještě pořád v té korona krizi, takže bez mnoha kulturních akcí, na které jsme byli v Dunajovicích zvyklí. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2021? Já si myslím, že jsme fungovali úplně v podstatě normálně. Sice jsme část doby měli omezený přístup do úřadu, dokonce jsme tady jakoby tak se směnovali, kdy prostě naše pracovnice se tady střídali tak, aby se tady nesetkávali. Nicméně po asi měsíci zkonstatovali, že prostě takhle to dál nepůjde a fungovali jsme víceméně normálně. Samozřejmě jsme zachovávali hygienická opatření, dezinfikovali jsme, používali se roušky, dezinfekční prostředky, ale myslím si, že úřad fungoval úplně normálně. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2021? Hodně těžce jsme se rozhodovali o tom, jestli takové ty naše velké kulturní akce uspořádat nebo neuspořádat. A víceméně to bylo pro mě takové nejtěžší rozhodování, kdy jsme se nakonec dohodli s pořadateli a uspořádali jsme hody, proběhlo zpívání mužských sborů, ale prostě nebylo to. Tam jsem měl takový z toho někdy až nepříjemný pocit. Ale zvládli jste to. Ale zvládli jsme to. Nakonec ani žádná epidemie nám tady nevypukla, takže myslím si, že tohle jsme zvládli. Jaké byly vlastně covidová opatření, protože ten covid je už s námi několik let, tak jaké byly vlastně v průběhu těch let covidových, když to tak řeknu? Já si myslím, že v okamžiku, kdy v loňském roce vlastně začalo v těch jarních měsících očkování, tak se spousta lidí uklidnila tím, že vlastně ti naši seniori to očkování vzali poměrně dost razantně. Do očkování se zapojila i naše místní obvodní lékařka, takže si myslím, že od toho okamžiku se ta situace trošku sklidnila. Jinak samozřejmě covidová opatření jsme měli jenom taková ta základní, to znamená opravdu dodržovat ty základní pravidla hygieny. Já si myslím, že to je tak asi všechno, co se dá z naší strany dělat. Když se ptám ještě jinak, v Dolních Dunajovicích, který rok byl vlastně, dá se říct, nejhorší na ten covid? Ten podzim roku 20, myslím si, že to bylo takové to nejhorší. Ten rok 21 už byl. Sice se nekonaly akce a podobně, ale myslím si, že už se lidi s tím covidem takhle naučili žít. Od začátku ledna už nám zase začal fungovat klub důchodců a důchodci s odkazem, že mají 3 očkovací dávky, tak se normálně schází. Už to na ně bylo moc, protože od někdy poloviny listopadu do nového roku prostě ten jejich klub nefungoval a to už na ně bylo moc, kdy se prostě nemohli setkat. Co se podařilo v Dolních Dunajovicích uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? Co jsem rád, že se nám podařilo, tak jsme dotáhli do konce první fázi změny územního plánu, takže teď v tomto okamžiku máme platný plán, územní plán na rozšíření čistírny odpadních vod. Druhá věc, která byla fajn, nám se podařilo v loňském roce všechny stavební akce udělat tak, že vlastně někdy v březnu jsme měli vysoutěžené dodavatele, takže nás se na těch stavebních akcích vlastně nedotkla ta akcelerace těch cen ve stavebnictví, takže v tomhle směru jsme měli štěstí a to rozhodnutí, kdy jsme vlastně byli na jaře připravení na to, že jsme prostě soutěžili, že jsme nemuseli se v průběhu roku starat o to, jak nám to finančně vyjde. Prostě měli jsme to finančně zajištěné a hlavně jsme to měli smluvně zajištěné už na začátku roku. Takže to bylo hrozně fajn.
A s tím souvisí otázka, co se naopak nepodařilo uskutečnit. Já si myslím, že my jsme těch akcí, které se nepodařily úplně uskutečnit, tak moc neměli. Protože my jsme díky tomu, jak jsme vlastně to, co jsme měli naplánované, jsme splnili. To, co se ještě nepodařilo, no tak ještě nemáme pořád dokumentaci ke stavbě čistírny odpadních vod, ale to právě souviselo s tím posunutím toho, té změny územního plánu, tak to je jedna věc. A já si myslím, že nebyla taková nějaká významná věc, která by se nepodařila. S tím souvisí samozřejmě i další otázka. Tento rok je volební. Jak se podařilo naplnit vlastně váš volební program? Zatím jsme ještě tady tu sumarizaci nedělali, ale vlastně takovým tím středobodem toho volebního období je jako příprava rozšíření čistírny odpadních vod. Proto taky nemáme vlastně žádné nějaké plány na nějaké stavby nebo něco podobného, protože v podstatě kumulujeme prostředky na to, aby v případě, že budeme úspěšní z dotační žádosti a tak aby jsme byli připraveni na příští rok vlastně s tou stavbou začít. Takže to, jestli to volební období bude nebo nebude úspěšné, v podstatě závisí na tom, jak dopadneme s tou čistírnou odpadních vod. To, že jsme dělali nějaké opravy ve škole, budovali jsme chodníky, síťovali jsme stavební pozemky, to se už tak nějak jako bere jako samozřejmost. Ale aby ta obec byla jakoby připravená na další období, tak potřebuje to rozšíření čistírny odpadních vod. My jsme v tom stavu, že vlastně naše čistírna je funkční, bez problému funguje, ale funguje už 20 let. Takže je potřeba intenzifikace, rekonstrukce, a máme jakousi malou kapacitu ještě na to, aby jsme třeba připojili rodinné domky pár, ale na nějaký větší rozvoj obce už to není. Už jsme vlastně na hranici té kapacity té čistírny a po těch 20 letech je připravená na rekonstrukci. Takže když by se nám nepodařilo vlastně připravit tu rekonstrukci, tak vlastně to přehráváme na další volební období a vlastně ta obec není připravena na další rozvoj. S tím souvisí taková zajímavá otázka. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Naše zastupitelstvo od roku 2018 bylo v takovém trošku boji. Došlo tady ke změně na postu starosty, to znamená starosta, který byl zvolen po volbách v roce 2018, byl následně v dubnu 2020 odvolán a z části byla obměněna i rada obce. Já si myslím, že to fungování zastupitelstva od té doby je celkem klidné, víceméně pracovní, nedochází k nějakým významným střetům přímo jako v zastupitelstvu. Zastupitelstvo funguje. Jestliže prostě nedochází k hlasování v zastupitelstvu o hlas, to víceméně se nestává. Prostě pro většinu rozhodnutí je výrazná většina, nebo dokonce se vychází to jednomyslně. Takže tam, já si myslím, že v tomhle asi ten problém není. Prostě to zastupitelstvo má svoje obranné mechanismy tak, aby prostě mohlo fungovat. Zastupitelstvo rozhoduje absolutní většinou. A ne absolutní většinou přítomných, ale absolutní většinou zvolených. Takže pokud pro nějaké rozhodnutí je potřeba 8 a více členů zastupitelstva, tak prostě ten, kdo má jiný názor, tak prostě těch na svou stranu musí získat těch 8 a více zastupitelů. Na jakou veselou nebo významnou událost v roce 2021 vzpomínáte? Nad tím jsem hodně přemýšlel, protože to je takové... Já nevím. Je to opravdu nakonec taková příjemná záležitost byla to, že se prostě nakonec uskutečnili hody, byli tady stárci
ale ty hody tentokrát byly takové, nechci říct komorní, ale dostávali jsme se zpátky k té podstatě těch hodů. To znamená, bavili se tady především místní, jejich nejbližší příbuzní, jako tohle, nebyla to taková ta turistická atrakce. Takže možná to je jedna z těch věcí. Druhá, která mě svým způsobem pobavila, byla opravdu ta situace, kdy ti naši důchodci, jak jenom je to trošku možné, tak už otvírají klub. A co mě hodně potěšilo, tak je, jak se nám zapojuje spousta dětí, začalo zase sportovat. Dlouho jsme tady měli takový stav, kdy těch dětí, kteří hráli ten fotbal, bylo minimum, ale třeba letos v létě tenisový klub pořádal asi 3 kempy pro děti v létě, stejně tak fotbalisté. Takže oni to, bylo fajn, někteří ty děti se takhle jako přemisťovali mezi fotbalistama a tenistama, ale to je dobře. Prostě přišli jsme na ten sport, do toho sportovního areálu v létě, kdyby tam jakoby mělo být mrtvo, protože jsou prázdniny, nikde nikdo. A tam na jedné straně běhalo 30 malých fotbalistů, na druhé straně tam pinkalo 30 malých tenistů. Ještě u těch tenistů to bylo tak, že tam prostě měli paní, která v tom mezičase si s nima malovala, povídala si. Jo, že prostě opravdu to bylo dobře naplněný čas. Pokud se vás třeba za 10 let někdo zeptá na rok 2021, co vám první vytane v mysli? Asi taková perlička, ale nevím, jestli si to ještě budu pamatovat. Ale my jsme v loňském a předloňském roce dělali velkou rekonstrukci školy. A měli jsme na to nějaké dotační peníze, a sice jsme vlastně na začátku roku 2021 s celou tou akcí skončili, ale jakoby to samotné vyúčtování se dělalo až v létě a následně jsme čekali na proplacení těch peněz z toho dotačního titulu. No a samozřejmě jsme stavili další akce a my jsme účetně měli peněz dost. Ale fyzicky jsme je neměli. Takže to byl takový napínáček, kdy jsme prostě neustále museli kontrolovat účet a rozhodovat, jestli tu fakturu už můžeme zaplatit nebo ještě počkat. Takže to bylo takové jako hraní si s penězma. Jako je blbé vědět, že ty peníze mám, že bych té firmě ty peníze měl zaplatit, ale já nemám fyzicky. Jaké jsou pro Dolní Dunajovice priority do roku 2022? Já už jsem to tady trošku tak říkal, je to opravdu vlastně příprava té rekonstrukce čistírny odpadních vod. My jsme se vlastně zaměřili na přípravu třeba i zasíťování nějakých stavebních pozemků. Budeme muset dokončit právě tu změnu územního plánu, tu část kromě té čistírny odpadních, protože jsme si vyčlenili samostatně. Tenhle rok by měl být vlastně taková příprava na další volební období, kdy vlastně my letos budeme připravovat podklady, projekty, třeba i to financování na to, aby to nové zastupitelstvo přišlo a mělo to připravené. Nepočítáme s tím, že bychom dělali nějaké velké stavební akce, budeme dělat vyloženě údržbu, opravíme nějaké chodníky, sem tam nějakou komunikaci, nějaké polní cesty, ale prostě nebudou to žádné velké investiční akce. Prostě letošní rok máme naplánováno to, že dokud nebudeme vědět, jak to bude s další fází té čistírny odpadních vod, tak víceméně se budeme zaměřovat jenom na takovéhle přípravné práce a projekční a stavební povolení a podobně, protože prostě bez toho se to neobejde. Novinky v odpadovém hospodářství. No, to je super. My jsme v loňském roce, jedna z těch akcí, kterou jsme budovali, byl sběrný dvůr. Trošku nám to vázne, protože ho vlastně nemáme
ještě papírově v pořádku. Po dokončení stavebních prací jsme požádali nebo nechali zpracovat provozní řád. Provozní řád je teď v jednání na krajském úřadu. Až budeme mít schválený provozní řád, tak můžeme požádat o kolaudaci a pak můžeme rozběhnout sběrný dvor. Upřímně, já jsem počítal, že bude loni v září, no, je únor a ještě sběrný dvor nefunguje. Takže budeme mít v provozu sběrný dvůr. To je jedna novinka. No a druhá novinka je, že jsme prostě počítali náklady, kolik nás stojí odpadové hospodářství. Měli jsme poplatek na občana ve výši 500 Kč na osobu. Je pravda, že se chystalo původně jakoby ten navýšení toho poplatku k 1.1.21. Nicméně tam právě došlo ke změně té legislativy a protože jsme ne úplně přesně věděli a slibovalo se, že ta legislativa bude umožňovat prostě takový ten diferencovanější přístup k těm občanům, tak jsme vlastně s tím počkali. No ale zjistili jsme, že prostě ta administrativní zátěž při tom placení poplatku podle množství vyprodukovaného poplatku, ta administrativní zátěž by na nás byla poměrně dost velká. A v podstatě by sice snížila náklady občanům, ale nám by nepřinesla peníze a naopak by zvýšila naše provozní náklady, takže vlastně jsme se vrátili zpátky k tomu paušálnímu poplatku a teda zvýšili jsme ho. To zvýšení mohlo být až na 1100 Kč na osobu. My jsme šli na variantu, kdy jsme teda dali poplatek 900 Kč na osobu. Může se to zdát hodně. Když se to rozpočítá na měsíce, tak je to 75 Kč na měsíc, takže to už si jako tam ta částka není tak hrozná. A služby, které se za to nabízí, jsou poměrně dost velké, protože pokud občan chce, tak má doma kontejner na separovaný odpad. Plast, papír, bioodpad, který se mu odváží od domu a má kontejner na běžný komunální odpad. Nijakým způsobem neomezujeme množství těch kontejnerů, které si ten občan přistaví. Nicméně pravda je, že prostě ta cena, kterou obec platí za to ukládání odpadu, je a v loňském roce teda opravdu razantně startovala nahoru. Takže jestliže my jsme v předloňském roce, to znamená v roce 20, dopláceli, vybrali jsme na poplacích asi 850 tisíc, ale náklady jsme měli 2 miliony. Tak když zvýšíme ten poplatek, my jsme ho zvýšili o 80%, což je poměrně hodně, tak přesto dojde k tomu, že ta obec z toho poplatku celé ty služby stejně neodfinancuje. Stejně budeme prostě muset ty prostředky do toho vkládat další vlastní. To byl možná takový ten právě spor v tom našem zastupitelstvu na konci roku, kdy jsme tuhle situaci řešili. Byla tady taková varianta, aby jsme místo navýšení poplatku za odpad výrazněji navýšili poplatek za ubytování s tím, že přece tento poplatek zaplatí ne občané obce, ale její návštěvníci, což by pro občany bylo zajímavé. My jsme ten poplatek za ubytování zvýšili, takže máme vlastně pro letošní rok jsme stanovili poplatek 25 Kč. Možná maximální poplatek možný je 51 Kč, takže to byla ta varianta, která v tom zastupitelstvu byla. Nicméně jsme se většinově dohodli na tom, že prostě ti občané by i měli jakoby nést tu zodpovědnost za ten odpad, který vyprodukují. A nechali jsme to na tom paušálu proto, protože jsme měli strach z toho, že když bychom přešli na ten systém podle množství, placení podle množství vyprodukovaného odpadu, takže by se nám výrazně mohly začít množit černé skládky.
Jak na tom budou podnikatelé, co se týká vlastně placení toho poplatku za odpady? Podnikatelé nejsou součástí systému. My vyžadujeme a necháváme si předkládat od podnikatelů doklady o tom, že jsou zaevidováni v systému. Že mají zajištěný odvoz popelnic, nebo teda odvoz odpadů. S tím souvisí samozřejmě další otázka, nějaké další poplatky, které se budou měnit v roce 2022. My jsme změnili jenom jeden poplatek, a to je ten právě z té ubytovací kapacity. A taky to byla takový boj v zastupitelstvu. My jsme na rok 20 zvýšili poplatek na 15 korun za lůžko. Předtím jsme měli 6 korun za lůžko. A na ten rok 20 jsme zvýšili na 15 korun za lůžko. No a v tom dubnu, kdy bylo zastupitelstvo, tak někteří ubytovatelé sepsali petici a žádali, aby prostě jsme je zprostili z toho poplatku, nebo teda prostě nezvyšovali ten poplatek. Takže my jsme jako zastupitelstvo vyšli tady těmhle ubytovatelům vstříc. Bylo to přesně v té době, kdy se vůbec netušilo, jak celá ta situace bude vypadat. A na rok 2020 jsme ten poplatek vrátili na tu původní hodnotu, to znamená, nechali jsme ten poplatek na těch 6 korunách za obsazené lůžko. Nicméně víme, jak ta letní sezóna v roce 2020 byla. Já myslím, že nikdy tady nebydlelo tolik lidí, co tady bydlelo v to léto 2020. Takže v podstatě ti ubytovatelé to sice v dubnu netušili, ale přes to léto neměli problém. Nicméně ten poplatek jsme nechali tak, jak jsme ho nechali. No a samozřejmě od 1. ledna 2021 prostě ten poplatek automaticky naskočil na těch 15 korun a vybírali jsme za ten loňský rok jsme vybírali poplatek 15 korun. V letošním roce jsme se dohodli, že prostě ten poplatek zvýšíme a zvýšíme ho na 25 korun. No. Na jednoho ubytovaného a noc. Takže zvýšili jsme tento poplatek, žádné jiné poplatky jsme v letošním roce nezvyšovali. To znamená, zvýšili jsme poplatek za ubytování a teda za ten komunální odpad pro občany. Když už jsme u těch občanů, co kultura v roce 2022 v Dolních Dunajovicích? Budou plesy? Tak plesy už jsme skončili, ty ani nebyly. Víceméně snad první akcí, která proběhne, by mohlo být velikonoční košt. Předpokládám, že ty letní akce už probíhat budou tak, jak jsme na to zvyklí, takže uvidíme, no. Jak se připravujete na komunální volby na podzim? Víceméně jsme se začali kontaktovat, připravovat kandidátku. Já to teď budu mluvit za sebe. Předpokládám, že většina těch spolu kandidujících z minulých komunálních voleb se, pokud jsem s nimi mluvil, tak jsou ochotní znovu ještě kandidovat. A já sám za sebe bych byl moc rád, abych kolem sebe dokázal poskládat dost mladých lidí, aby jsem to taky měl s klidným svědomím komu předat. Tím souvisí další otázka. Co je výzvou obce? Víme, je to ta čistička priorita. Co je pro vás osobní výzvou největší v roce 2022? Já tady na té obci vlastně funguji opravdu už hodně dlouho, od toho roku 90 víceméně, postupně jako zastupitel, radní. Pak jsem starostoval, pak jsem pár let místostarostoval a pak zase starostoval. Takže já bych nejradši byl, aby prostě tady byla jakási taková ta kontinuita. Ta kontinuita toho, aby prostě nedocházelo k nějakým skokovým, radikálním řešením. Vím, jak takové emocionálně vypjaté byly volby v roce 2018. Hrozně rád bych se této situaci vyhnul, protože myslím si, že ta situace nepřinesla obci vůbec nic dobrého. Ty rozbroje, které
byly v roce 2019, začátkem roku 2020, tak v podstatě zastavili ten rozvoj obce a tím vlastně se dobíhala spousta věcí, které jsme museli jakoby v tom loňském a především v tom loňském roce dohánět. Takže bych byl moc rád, aby prostě jsme se byli schopni dohodnout a dohodnout se slušně, aby prostě nedocházelo k nějakým rozbrojům, aby jsme si dokázali věci říct přímo. To je takové to moje krédo do těch připravujících se komunálních voleb. A jaké vaše osobní předsevzetí je do roku 2022? V loňském roce jsem si dával předsevzetí nechat se naočkovat. I to mi bylo vyčteno, že nemám něco takového tady, že to je moje osobní věc. Je to moje osobní věc, to je pravda. To se mi podařilo splnit, takže jsem byl naočkovaný. Díky tomu možná neabsolvoval covid. Určitě není moje předsevzetí ho absolvovat letos, teda to jako asi nechci, ale takové osobní předsevzetí připravit se na komunální volby tak, aby v klidu proběhly a zase to, co jsem tady už říkal na začátku, prostě dál pracovat na tom, co tady máme rozpracované, prostě pokusit se zajistit i po těch volbách nějakou kontinuitu na tom, co se tady dělá. Aby se nestalo to, že prostě nějaký projekt obratem po volbách skončí v šufleti a prostě nebude se na něj sahat, protože to prostě připravil někdo jiný. Takže tohle, ale jestli jsem schopen toho dosáhnout, to teda opravdu nevím.